Ahoj, já vás vítám u nového Photoshop tutoriálu. Dneska si ukážeme, jak si můžete ve Photoshopu nakreslit takovouhle obrazovku, třeba pokud se chystáte kreslit nějakou aplikaci pro iPhone nebo pro Android. Spíš ten tutoriál jsem chtěl pojmout jenom jako jak si udělat takovýhle rozblurování, takovýhle zamlžení nebo rozmazání nějaký části fotky. Ale pak jsem si řekl, že by to bylo nějak moc jednoduchý nebo takový nezáživný, tak jsem si nakreslil rovnou nějakou obrazovku, nebo spíš našel jsem něco podobného na Dribbble, tak jsem to prostě překreslil a teď uděláme nějaký tutoriálek. Takže primárně to nejdůležitější možná, co ještě neumíte, tak bude takovýhle rozmlžení obrazovky, ten zbytek může být navíc, to už záleží na vás, klidně to přeskákejte, nebo mi vynadejte v komentářích, nebo radši ne. No, ok, tak se do toho teď pustíme. Takže já jsem si tady vytvořil nový projekt, ten má velikost 640 na 1136, to je standardní velikost obrazovky od iPhoneu 5 a výš, mám ten dojem, když tak mě opravte. A vložím si teda nějakou fotku do toho projektu, třeba nějaký takovýhle moře. Přes CTRL-T i zvětším, to už byste dávno měli vědět, to není nic novýho, tady si nevymýšlím. A přepíšu si to jako fotka. Teď si udělám kopii a tuhle tu fotku připíšu jako rozmazání. Tak super je, že už tu fotku mám rovnou jako smart object. Nebo teď ji mám jako smart object. Myslím, že tady s touhletou ikonkou znamená, že je jako chytrý objekt. Co je to chytrý objekt, nebo to jsem vysvětloval už jenom v prvních tutoriálu. Znamená to, že pokud na tu fotku dám nějaký filtr, to znamená třeba gaussiovské rozmazání, tak to rozmazání můžu v budoucnu vlastně v průběhu toho projektu měnit. Takže pokud jste teď nepochytili, kde najdu ten filtr, tak je to přes filtr, rozmazání a gaussiánské rozmazání, tak nějak se to jmenuje. Tak já si tam dám třeba 8 bodů, ale samozřejmě vy si můžete dát kolik chcete. A teď si vytvořím čtverec. Zhruba velký nějak takhle, 600 na 400, nemusíte to dělat úplně přesně, tak dám mu bílou barvu a já potřebuju, aby to rozmazání bylo jenom na tom místě, kde mám ten bílý čtverec, to znamená, já to udělám takhle, já podržím CTRL, kliknu na ten čtverec, na ten shape, dám si ho pryč, aby se mi jako zmizel, kliknu zpátky na tu vrstvu, kde mám tu fotku rozmazanou, a přidám na ní masku. To znamená, tady dole je takový obdélníček s vykrojeným kolečkem. Když na to kliknete, tak se přidá. Tak se přidá maska. A vidíte, co se stalo. Máme tu fotku rozmazanou přesně jenom na tom místě, kde jsme předtím měli ten čtverec. To znamená, pokud to budeme chtít rozmazání někam jinam, tak to zase musíme přesunout, označit a zase udělat ten samý proces. Nefunguje to tak, že pokud bych posunul tu fotku, nebo pokud bych posunul tuhle tu část, že se mi bude měnit to rozmazání na jiné části fotky, takhle to nefunguje. Tímto způsobem to musíte udělat vždycky odznovu. To znamená udělat si nový shape a tak dále a tak dále. Pokud budete chtít rozmazat další část té fotky, tak už to ale nemůžete udělat úplně stejným způsobem přes masku. Musíte to udělat tak, že si označíte tu část, kterou chcete rozmazat, kliknete na tu masku. A teď použijete takový fígl, takovou zkratku, zmáčknete CTRL a Backspace. To je vlastně to tlačítko, kterým mažete. Vidíte, co se stalo? Na tu masku se dala barva, kterou máte tady nastavenou jako pozadí, to znamená bílá. To znamená, že na té masce se prakticky udělal nový shape, to znamená přes tu masku jde vidět to rozmazání, co je na tom obrázku. Jo, aby se to pochopili dobře, jestli trošku chápete masky, že bílá zobrazuje a vlastně černá zakrývá, že jo. Když já si teď vezmu brush a nastavím si ho na bílou barvu, začnu tady malovat, to znamená, že vidíte vlastně všechno to rozmazání, co mám pod tím. Když se podíváte na tu masku, tak vám to bude úplně jasný, co se stalo. Pokud tady máte nastavenou bílou jako první barvu, a jako černou máte tu na pozadí. Já se vrátím zpátky teď. Tak já si to označím ještě jednou.
pokud máte nastavenou černou jako zadní a dáte Ctrl Backspace, tak se nestane nic. Musíte totiž dát Alt Backspace. Alt Backspace znamená, že se vloží ta barva, kterou máte jako první. Ctrl Backspace znamená to, že se vloží, kterou máte jako druhou, ta barva. To je taková fintička, taková prostě zkratka, kterou je dobrý umět. Tak já tohle dám pryč, protože to nepotřebuju. A vrátím si ten shape i na to původní místo. Dáme mu třeba jenom 10% průhlednost. To znamená, že prostě jenom napíšete desítku na tom shapeu a tady opacita se vám změní na 10%. Myslím, že opacita je česky nějak průhlednost, to tady bude asi napsaný. A co teď? Teď potřebujeme takovýhle ten pěkný efektíček, takovýhle ten stín, co tady máme. Takže já si udělám kopii toho shapeu. Tohle přepíšu jenom jako bílý čtverec. A tohle bude vnitřní stín. Opacitu mu dám zpátky na 100%. A fill mu dám na 0. Taky zase jsem to ukazoval v nějakým dřívějších tutoriálu a radši to zopakuju. Pokud máte shape a chcete na něj dát nějaký efekt, třeba drop, třeba vržený stín nebo vnitřní stín, tak musíte, a chcete, aby byl vidět pouze ten efekt, tak musíte dát fill na 0% a opacitu musíte nechat na 100. Jinak pokud změníte opacitu na 100, tak vlastně ten atribut bude mít, nebo bude měnit i průhlednost toho efektu, co jste na ten shape dali. Já vám ukážu, jak to myslím, a myslím, že to určitě pochopíte. Tak dáme to tady na 90, místo multiply dáme normální. Tak já dám OK. Už vidíte, že se nám tady krásně udělal ten stín, ale vůbec nemá vliv, když já dám na 100% a na 0%, tak jde vidět pořád jenom ten stín. Tak znovu upravíme ten vnitřní stín, dáme vzdálenost dáme 1, velikost dáme 5 a opacitu dáme třeba 40, já myslím, že takhle to stačí, možná to dáme jenom 4, to bude v pohodě. Tak já si zopnu zpátky ten podklad, dávejte si pozor, abyste vlastně ten bílý čtverec měli pod tím stínem, jinak by ten stín nebyl vidět. Tak já si tady teď vytvořím novou vrstvu, vyplněnou jenom barvou. Posunuji nad tu fotku a dáme jí třeba 80% průhlednost. A použijeme tady nějakou takovouhle tmavě fialovou. Třeba takovou. Tak, teď nám tady ten stín jde pěkně vidět a je vidět, že je až moc vidět, my to takhle moc nechceme, chceme, aby to bylo, takže dáme to třeba jenom na 15 bodů, no, ok, tak je to docela fajn. Tak, teď si nakreslíme ty dva shapy, já teda nemám ve Photoshopu nainstalovaný žádný plugin na zaoblování rohů, vím, že jsem na to předtím dělal tutoriály, ale pak jsem musel přeinstalovat Windowsy a už se mi to nechtělo instalovat zpátky, takže já to udělám nějak od oka. 90 bodů na, když já to stejně můžu změnit kdykoliv tady, třeba 580 na 90, tak zarovnáme si ho na střed, to znamená, že klikneme Ctrl A, označí se nám celá plocha, teď klikneme tohle tlačítko a ten shape, který máme označený, se nám zarovná na střed celé obrazovky. Tak změníme mu barvu na twitterovskou modrou. Přejmenujeme to třeba jako na button 1. Uděláme si copy, to znamená Ctrl J, posuneme ho dolů, button 02. Tak já si ho posunu takhle, teď ho posuneme o 20 pixelů, to znamená Shift a dvakrát kliknu dolů. Tak dáme tam tuhle tu oranžovou. Tak teď si dovnitř nakreslíme tohleto plusko, takže já si dám kolečko. Kolečko, zase musím držet shift, když ho budu kreslit. A uděláme ho třeba 32 bodů, to není úplně důležitý. Necháme ho bílý. Bílý.
Tak, teď potřebujeme to kolečko zrovnat na výšku tohohle shapeu, takže můžeme to zase udělat dvěma způsoby. Jedním je, že označím ten shape a takhle si ho zrovnám. A druhá možnost je, že si dáme M-ko, to znamená čtvercový výběr, a označíme si jenom takhle ten shape. A teď zase kliknu jenom na to kolečko a můžu si ho zrovnat takhle. Je to na vás, prostě co se vám chce používat radši, je to úplně jedno, co vám přijde rychlejší. Tak, teď zarovnáme ten shape tady, zase 20 pixelů třeba. Tak, nakreslíme tady to plusko. Takže třeba 30 bodů, ne, to bude moc. 20 bodů na 3. Změníme barvu, aby to bylo vidět. Třeba nějak takhle. Radši to dáme 30 na 2. Tak, uděláme kopii, Ctrl G. Otočíme, musíme zase držet Shift, aby se nám to otáčelo po celých stupních. Posuneme trošku nahoru. Myslím, že to nevypadá úplně špatně. Vypadá to trošku jinak, než jsem to měl já, ale to je jedno, udělej se si to, jak se nám to bude líbit. Uděláme si kopii toho kolečka. Elipsy. Tak, tady máme druhou. Posuneme si to sem nahoru. Tak, průhlednost dáme třeba jenom 50%. Tady zase už záleží na vás. Správně by tady měla být ikonka Twitteru, ale zase můžete si dát třeba ikonku Facebooku, Twitteru, LinkedInu. Co se vám bude chtít, sem dejte. Můžete si vymyslet svoji vlastní aplikaci. Tak, a teď přidáme texty. Takže Connect. Já používám font Myriad Pro, ale můžete použít zase jakýkoliv chcete. Dáme si velikost 16, nebude to moc. Bude to moc. 14. Tak, connect with Twitter. Tak, zase ten text potřebujeme zarovnat. Takže bum, bum. Pěkně zrovnaný. Uděláme kopii, Ctrl J. Asi nějak takhle. A tady bude register via e-mail. Tak a ještě si udělám jednu kopii. Ta bude tady dole. To uděláme menším. To uděláme třeba 12. Pokud se vám ten text nezmenšuje, tak jak se zmenší teď mě na střed, tak si otevřete menu paragraf. Zase přes window paragraf. A změňte si tady vlastně psaní na střed. A to tady bude continue without login. Takhle je to lepší, že nemusíte pořád dokola zarovnávat ten text na střed, protože když budete psát vlastně s touhletou funkcí zapnutou, tak máte automaticky ten text zarovnaný na střed. Přesvědčím se, no o kousíček, ale je to pořád lepší, než to zarovnávat nějak od oka. Tak, já ho ještě trošku zmenším, dáme to třeba 10 a změníme mu barvu. Já nevím, jestli se mi to chytne, zkusíme třeba takovouhle světlejší fialovou, to vypadá docela fajn. Tak a teď tady napíšu, teď si tady udělám kopii. Places, kolik jsem tam dával, 120, oh, ježišmarja, to nějak moc. 60. 50 boldem, jo, proč ne, a copy dolů 30, 25, 25 je fajn, places around, jo, třeba i 25 je moc, dáme 20. A nebude to boldem, ale regulár. A barvičku dáme oranžovou. Ještě to dáme 18. Tak. No a teď jsme si vlastně v rychlosti překreslili tady tuto obrazovku. Takže já doufám, že jste
přesně pochopili, jak jsem udělal tady to zablurování, pokud ne, napište mi do komentářů, zkusíme to tam třeba ještě jednou probrat, ale já myslím, že to je úplně jednoduchá věc. A doufám, že se vám tenhle tutoriál líbil a já se na vás budu těšit zase příště, mějte se, ahoj!